Zdravím a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska se podíváme na desítkovou chatu s borcema Cezarem a Tondou. Byl jsem zrovna na streamu Tondy, právě jsme hráli s Cezarem a říkali jsme si, byla mise teď o víkendu dát 25 000 expů s americkýma tankama. Říkám OK, tak jdeme na to. Americká chata, máme tady všechny té desítky ze hry americký, T10E5 Cezar, T10E3 Tonda. T10E4, Fixer. Oba dva, teda Cezar E4 kdysi prodal, protože ji strašně nemá rád, a Tonda E4, myslím, že v ní neměl posádku. Teď zrovna do E3 hodil posádku nějakou 60%, takže nabíjel asi 20 sekund, ale tomu vůbec nebránilo v tom být velmi OP a podržet ten tým v téhle hře. Cezar jede na střed a rovnou si tam tak nějak za jízdy pošle nějakýmu rajčatovi, co to tam bylo, tý E5 za těch 400. Sice low roll, ale co se dá dělat. Jak vidíte, tak já jako správný gold noob loadu APCRka. Tenhle tank hodně lidma je braný jako horší E100. Z toho důvodu, že má v podstatě stejný reload, snad i kratší. Horší pancíř, protože tenhle tank vana nemáte šanci nějak jako dingnout vůbec, není to jako třeba u E3. Pak tady ta kupolka se dá docela jednoduše penetrovat hůř než, nevím, na STBčku, no STBčku nemá kupolku, než na Petnovi řekneme, ale daleko jednodušší na penetraci než třeba to, co má E3, což je v podstatě neprobitelný. A pak má ten problém, že mantlet tady tohohle tanku je prostě weak spot, jeden velký weak spot sám o sobě. Pokud máte cokoliv, co má nad 260 pene, tak tady do těchhle z těch míst to propálíte klidně i heatem, a pokud máte ruský metko, praskne tam heaty, tak do toho mantletu to probijete. Sice je to odsazený pancíř a odsazený pancíř snižuje efektivnost heatů, ale zatím nic není. Prostě ten mantlet má za sebou prázdné místo a proletí to rovnou do toho tanku, jakmile to penetrujete. Takže tam se vůbec nebojte. Proto ten tank není úplně ideální, vzhledem tomu, že ta zbraň je z hlediska handlingu horší než na A100, takže ten tank jenom o trošku rychlejší a má jedinou věc, a to penetraci. Má to základní APčka s penetrací 295, což je obrovský množství, a APCRka 375. Sorry. A to je právě ten jediný důvod, proč tenhle ten tank asi má nějaký jako důvod existovat. Máte a nižší profil než ta E100, ale to moc jako asi k ničemu není. A taky ten tank má ještě no má to méně životů, dingáme jak Tigry z 380 pene, jak Tigr mě snajpuje do kupolky, že jo, prostě standardní hra se čtyřkou. No a já se naštu a říkám si, OK, tak tohle to ti neprojde jak Tigře, a pušujeme. E3 vepředu, E5, Cezar za ní hulldown a já jedu to. Samozřejmě Tonda má tu E3, která není úplně nejrychlejší, dostane detrak o to, jak Tigra teď jak vyjíždí z rohu, a tím pádem nemá opravy nebo nechce opravit, tak my si tady, že jo, s Cezarem krásně z třetí osoby, není problém do toho, jak Tigr říká. Tonda opravuje pásy asi 7 hodin, protože právě má tu špatnou posádku, ale stejně se mu povede jednu ránu proměnit. No já tady koukám, jestli bych nedal nějaký damage, ale zaclání mi tady ta naše E5, nemůžu najít žádnou střelu, pošlu jednu do vzduchu, začnu přebět na APčka a koukám na mapu. Petna máme v zadku, jenže tady ten tank nejenom, že nemá depresi, ale nemá ani elevaci, takže jak vidíte, tak prostě výš ta zbraň, než tohle to nejde. Takže já nemám šanci cokoliv proti němu dělat. Říkám OK, no tam se mi jet nechce, za první mám pomalej tank, za druhý by mě ten Petan střílel do zadečku, takže ne, tam nejedeme. Místo toho se vracíme na bázi, zatím ta hra totiž pro nás nevypadá vůbec dobře. Je to, my máme dva killy náš tým a nepřátelský 7 aktuálně, kompletně zdecimovali kopec, aniž by přišli o jediný tank, a máme tady obrovské množství autoloadů. Teď já jsem klipnutý od všech autoloadů, co na tom kopci jsou, krom teda TVPčka, který mi nechá asi 100 životů. Pošlu krásné, za zastavení pošlu krásnou M103 APčko, teď si říkám, no, tak můžu to tady zkusit trošku udržet, aby alespoň, že ho neprojeli takhle z toho Bčka na Cezara z boku, a budu tady tak nějak sedět a budu doufat, že mě nepušne ten bečet. Cezar říká, projíždí tam bale bengo, říkám OK, tak jsem mu poslal jednu na projížďku a teď 49, ta mě vidí a lekne se a uteče.
Problém tady toho tanku je, že prostě nemá na zadku pancíř. Má to nějakých 30 mm, ostatně jako většina amerických tanků. Takže ta 49 mě penetruje do toho zadku úplně bez problému a klidně i do boku. Já teď jsem ve velmi špatný situaci, jo? Co vidíme? Tady je M103, co mi dá za 4 kg bez problému. 49, tak za 3 kg bez problému. Dva autoloudři, Bečet mě dá zásobník, TVP mi nechá 100 životů, pokud promění. Nemám šanci přežít. Tak jediný, co můžu, je nastřílet nějaký damage. Pečet to vydám takhle na projišťku a ty autoloudry mě ignorujou. What? WTF? Co se to děje? Říkám, dobře, tak jo, tak díky. Cezar mi teda sem přijel pomoct, ale naštěstí to nebylo potřeba a ty tanky mě ignorovaly. Tak teď jedeme spolu, protože říkám, je blbý, aby nás když se nás odchytí třeba ten pečet plnej, tak zabije kohokoliv z nás. Ale když jsme takhle dva, tak můžeme jaksi vyjet a říkat, dobrý den. Prostě 1000 damage, že jo, na soustřel, bez problém. Bečet mi za chvilinku vletí do zadku, proto já se otáčím, abych se mu otočil předkem. Sice Bečet není úplně, no, má ten autoloader, ale není to ten nejpřesnější tank. 49 na automatičku takhle zblízka není co říkat. Bečet jede dál, Cezar mu dá jenom za 380, takže má 200 životů, já ho nechci, aby mě kliknul. Tak okej, Bečete. A trošku to klepnutí, no, co se dá dělat. Takže s Cezarem jsme to tady tak nějak trošku vyřešili. TVPčku šlo na soustřel, 49 jsem spapal a Bečeta jsem to klepnul ramem. A pokračujem dál. V tomhle momentě mám 4500 damage a na bázi máme padebengo, což je velmi nepříjemný. A teď udělám chybu jako prase a to, že vystřelím prostě s nedoměřením na to padebengo. To nás mohlo tu hru stát, naštěstí to padebengo nevědělo, jak mě penetrovat a Cezar ho doklepnul, takže super. Člověk musí doměřovat i rány s tím tankem, stejně jako třeba se stovkou, protože prostě to tu penetraci úplně jako nějakou ideální, na penetraci to má ideální, ale nemá to tu přesnost a pak to nabít těch 17 sekund, když se netrefí. Teď já vidím, že je za mnou ta M103, předpokládám, že mi ještě ránu dá, ale vím, že Cezar na něj kouká, takže pro mě je blbost, abych se za ním točil. Další věc E4 je, že tady je vidět na tomhle tom damage panelu, má jenom 180 stupňů náklon, 90 stupňů do každé strany, takže já nemůžu tu věž otočit na ten zadek právě díky téhle blbosti, té korbě na tom zadku tý zvednutý. Takže já se rovnou koukám na toho Petna, na toho korejského, abych už mohl bojovat proti němu. Cezar stačí tu M103 doklepnout dřív, než ona mě stačí dát tu ránu a já koukám na toho Petna, jestli náhodou se mi nějak ukáže, jestli bych ho mohl klepnout. Nestihl jsem dobít, čekám, možná mi vyjede prdelí a vyjede. Sice ne prdelí teda, ale běží. V tomhle momentě jsme ve třech sami proti pěti tankům. A co chci tady ukázat je, že Tonda tady byl sám proti třem tankům a s tou E3 se tady narval. Na co mám si tady do téhle blbosti, kde prostě není, jak by ho mohli flanknout, jedině, že by přejeli nějak tyhle ty, takže on prostě si sem takhle nacouval a tady seděl a ty tanky se ho tak strašně báli, že do něj nevyjížděli. On tady byl sám tak strašně dlouho a měl prostě těch 20 sekund reload, ale udržel se tady, což bylo strašně důležitý, i dal kill a nějaký damage a my jsme prostě měli čas na to sežrat ten zbytek té mapy, zatímco on ty svý tanky, tu svoji stradu tam držel. 54 modelka. Já nabím APCRka, protože tuhle hru bych si rád chtěl pojistit a ještě to není úplně 100%. Sice už nemají žádný desítky, ale teď výjíždím a říkám Cezarovi, hele, ten Panther bude určitě napravo, dávej pozor, proto je výjíždím tak, abych tam viděl, ale nechce se mi, když vidím, že tady se mě rozsvítily ty tanky. Říkám, OK, já budu koukat tu 92, zkusím jí spapat a toho Panthera nějak vyřeš. Panther ho dingne, on mu dá damage a říká, tak ho doklepni, že Panther se schoval, tak jsme se domluvili, OK, hele, já zkusím tu 92 a říkám, hele, to bych možná mohl trefit. Víš, že ho trefím. Cezar teda spapá toho, jak Panthera za chvilinku mezi tím, co Tonda tam bravurně v té E3 proti té pošle jednu do AMX 30, nechají 200 životů, ale možná ještě má šanci. 54 modelka se mi rozsvítila na zadku, takže já říkám, OK, musím rychle vyjet a toho Petna spapat. Jednu za ránu, za jízdy mu pošlu docela šťastná rána, že teď je problém. On mě na jednu ránu může dát, pokud dá high roll a jenom nízký. Jenže říkám, OK, tak jsem mrtvej. Aha, možná ne, pan Petn mě dingne, říkám, OK, doměřuju, boom, 460. Je po Petnovi. Teď zbývá akorát modelka a 30. 30 není úplně nejlepší hráč a modelka má nějakých těch 1000 životů nebo kolik, ne 800 jenom. Takže to máme s Cezarem na soustřel. Říkám, dobrý den, doměříme a
Tohle byla sakra hra. Jinak v chatu ještě bych se objevilo o AMX 30 Camper Noob, protože Tondaj tam rozstřílal, což je docela vtipný. No, co na to říct, jdeme kouknout na ty staty. No a tohle byla teda sakra hra, dostal jsem 2 marky dokonce, není úplně jednoduchý na E4 pro hráče mých kalibrů. Mistr, tak to by se asi očekávalo. Crucial contribution, protože jsme dohromady dali 12 killů v chatě. High caliber a Top Gun, protože jsem si dal 6 killů. Zastřelil jsem 7900 damage, pode mnou hned Cezar s 5500. A mezi náma ještě jak Tiger a pak Tonda, který dal 2-7. Nedal sice moc vysoký damage, ale na to, že měl 50% posádku, bych řekl, že docela solidní výstup taky tam prostě udržel ty 2-3 nepřátelské tanky, který by nás určitě by nám udělali velký problém s Cezarem, kdežto my jsme tam s Cezarem prostě spapali tu svoji část té mapy. Takže 15 výstřelů, 13 tref, 12 penetrací. Jediný, co jsem dingnul, byl ten jak Tiger APCRkem, protože nevím, co jsem tam trefil, jestli mantlet nebo něco na bok, ale vidíte, že i 380 pen není easy win, easy life. Každopádně, prostě E4 s dobrým spoluhráčem dokáže nastřílet obrovský množství damage. Je pravda, že já v této situaci bych asi si zahrál úplně stejně třeba s E100, možná i líp, protože tam prostě ten tank má víc životů, má lepší pancíř a je takový obratnější na blízko alespoň. Sice nemá tu maximálku, ale jinak to. Každopádně, i tak to byla moc hezká hra a prostě za 6,5 minuty jsem stihnul asi 8000 damage, což no já stříhl v podstatě jakmile jsem měl nabito, že jo. Já děkuju moc Cezarovi i Tondovi, že jsem mohl s nima takhle hrát a myslím, že takováhle hra je úplně superová. Co na to říct? Americký tanky, evidentně vidíme, že E4 je nejlepší desítka americká, že jo, E5 je blízko, ale E3 nešahá ani po kolena. Ne, tak to je tak asi všechno. Já vám moc děkuju za sledování. Jestli se vám video líbilo, můžete nechat like, komentář nebo i ten odběr. A zajímalo by mě, jestli někdo z vás má rád E4, protože hodně často slýchávám, že to lidi prodávají a radši hrajou E100 a vidím důvod proč, každopádně já tu E4 mám rád. Když už nejenom kvůli té superové penetraci na tom APCRku, protože jsem žil takový trošku gold noob. Jinak, kameru jsem hodil místo chatu v tomhle videu. Vím, že tam byl někdo, co říkal, že si ten chat rád čte, ale tak, jak to bylo předtím, tak to zase zabíralo damage panel, nebo toto damage, který jsem získal, což je trošku jako užitečná informace. Když je to vedle minimapy, tak to zase zabírá docela velkou část něčeho, co může být jako relevantní k tomu, že jo, vedle té mapy jako nějaká orientace tanku nebo tak. Takže si myslím, že místo toho chatu je to ideální pozice, když budu chtít něco v chatu zvýraznit, tak se budu snažit tu minimapu třeba, tu minimapu na tu kameru prostě stmavit, aby bylo za ní vidět. Já si myslím, že ten chat není moc důležitý, stejně v těch hrách většinou jsou akorát urážky a brečíky a takovýhle věci. Každopádně díky vám moc za sledování a mějte se moc hezky. Čaute!